Tím už přicházíme k samotné té identifikaci dětí a žáků se sociálním znevýhodněním, tedy k samotnému tomu procesu. Než si řekneme technicky, jak ten proces probíhá, rád bych zdůraznil dva takové základní principy, které se k celé té identifikaci vztahují. Jedním podstatným principem je, že v procesu identifikace nehodnotíme kvalitu sociálního zázemí, ze kterého žák do školy přichází, ale soustředíme se na hodnocení překážek ve vzdělávání, které jsou odlišnostmi v sociálním zázemí podmíněny a které je možné ve školním prostředí sledovat. A tímhle základním principem my také reagujeme na to, že tu identifikaci provádějí učitelé ve spolupráci s poradenskými pracovníky škol, tedy provádí tu identifikaci lidé, kteří z povahy své profese nepatří mezi sociální pracovníky. A trochu tím reagujeme i na to, že řada učitelů v minulosti, když jsme s nimi mluvili o sociálním zázemí nějakého konkrétního dítěte nebo žáka, tak řada učitelů velmi správně říkala, já přece nevím, jaké sociální zázemí ten žák doma má. Já nejsem sociální pracovník, nechodím k němu domů, a nevím, jestli ti rodiče jsou zaměstnaní nebo nezaměstnaní, nevím, jestli žijí v chudobě nebo nežijí v chudobě, nevím, jestli doma má třeba klidné prostředí naplnění domácích úkolů a tak dále. A tahle ta námitka ze strany učitelů samozřejmě byla velmi oprávněná, proto my jsme v tom procesu na tuto námitku reagovali a ten proces jsme vystavili tak, že není zaměřený na sociální zázemí toho konkrétního žáka, ale je zaměřený na to, co je viditelné ve škole. Tedy my se v tom procesu soustředíme na ty překážky ve vzdělávání, které můžeme ve škole nějakým způsobem registrovat, aniž bychom nutně hodnotili to sociální zázemí toho žáka jako takové. Tenhle ten princip nehodnocení toho sociálního zázemí má potom i širší význam spojený s tím, že my rozhodně nechceme ty rodiny těch žáků jakýmkoliv způsobem stigmatizovat. My si poměrně dobře uvědomujeme, že řada rodin s dětmi, které žijí v nějakém sociálním znevýhodnění, tak je v poměrně jako objektivně obtížné životní situaci. Uvědomujeme si, že řada těch dospělých, těch rodičů se skutečně jako snaží dělat, co je v jejich silách, aby se ta jejich životní situace nějak zlepšila. Nicméně v mnoha případech není prostě úplně v jejich silách tu celkovou situaci té rodiny nějak zlepšit. Nebo to není v jejich silách v nějakém krátkodobém horizontu. Uvědomujeme si, že mnozí rodiče dělají, co můžou, a přesto to nestačí. A i proto my se k tomu sociálnímu zázemí přímo nevztahujeme. My nehodnotíme to, jestli ten rodič se stará více nebo méně. My nehodnotíme to, jestli ta kvalita té jeho péče je vysoká nebo nízká. My se zaměřujeme na ty překážky, které vidíme ve škole, překážky v rámci vzdělávání toho konkrétního žáka. Jeden důležitý princip. Druhým důležitým principem pak je to, že tu identifikaci žáků se sociálním znevýhodněním realizujeme vždy primárně s cílem nastavit žákům potřebný systém podpory. A smyslem identifikace žáků se sociálním znevýhodněním nikdy nemá být jak nějaké bezúčelné nálepkování těch žáků. Cílem celého toho procesu rozhodně není jako říct prostě tenhle je sociálně znevýhodněný a tenhle ne. A skončit tím ten proces jako takový. Ten proces identifikace naopak má být určitým začátkem v nastavování té podpory těchto žáků. To znamená, identifikace jako taková má být skutečně jenom prvním krokem, který směřuje k tomu, že si řekneme, tito žáci jsou sociálně znevýhodnění a ve chvíli, kdy si řekneme, že jsou znevýhodnění, tak začneme pracovat na tom, abychom jim ve školním prostředí poskytli ta podpůrná opatření, která v důsledku toho sociálního znevýhodnění ti žáci potřebují. Tedy primárním cílem celého toho procesu je vždy nastavit potřebný systém podpory a zároveň se snažíme vůči celému tomu tématu přistupovat citlivě a snažíme se vyhnout jakékoliv možné stigmatizaci těch žáků nebo jejich rodin a s tím přistupujeme i k těm datům. Tedy i k datům z identifikace zdůrazňujeme, že je potřeba o těchto datech zachovávat přiměřenou mlčenlivost a je potřeba k ním prostě přistupovat s nějakým jako velkým citem, protože jsou to data, která by potenciálně stigmatizující být mohla. K samotnému tomu postupu.
Postup, který realizujeme přímo na úrovni škol, má několik dílčích fází, nicméně předtím, než je celý ten postup zahájen, tak vždycky apelujeme na školy, aby vybrali jednoho pověřeného pracovníka a tento pověřený pracovník, aby se s celým tím postupem, s celou tou metodikou seznámil více dopodrobna. A tím pověřeným pracovníkem na úrovni základních a někdy i středních škol bývá nejčastěji nějaký poradenský pracovník školy. Na úrovni základních škol a často i na úrovni středních škol a tu identifikaci dostává na starosti nějaký poradenský pracovník. Když ta škola zaměstnává třeba sociálního pedagoga, tak se úplně nabízí, aby to dostal na starosti sociální pedagog. Tam, kde tento pracovník není, často to řeší třeba speciální pedagog, pakliže tam tato pozice teda ve škole zřízená je. Pakliže tam v té škole není ani sociální, ani speciální pedagog, je možné využít pro tuto práci i jiné poradenské pracovníky, například školní psychology, nebo méně často třeba výchovné poradce nebo metodiky prevence. U výchovných poradců metodiků prevence platí, že by se na tu práci sice velmi dobře hodili, nicméně často jsou hodně časově limitovaní. Často nemají ten dostatečný časový prostor pro to, aby tomu tématu mohli věnovat nějakou adekvátní pozornost. Každopádně ideální tedy je pověřit tou problematikou nějakého poradenského pracovníka. A uvědomujeme si zároveň, že o něco složitější je to na úrovni mateřských škol, protože mateřské školy často žádné poradenské pracovníky, poradenské pozice zřízené nemají. Tam potom tím pověřeným pracovníkem bývá často nějaký učitel, učitelka, která má o to téma zájem. Eventuálně je možné třeba na úrovni mateřské školy pověřit tím tématem třeba i nějakou zkušenou asistentku pedagoga. Nicméně hodně se přimlouváme za to, aby to byli asistenti na té vyšší kvalifikační úrovni, to znamená asistenti, kteří mají formálně aspoň maturitní vzdělání, aby i dobře uměli pracovat třeba s těmi materiály, které k identifikaci patří. A ve chvíli, kdy škola má takto pověřeného pracovníka, doporučujeme, aby ten pracovník prošel tímto webinářem, kterým procházíte aktuálně vy, eventuálně, aby si k tomu i prostudoval tu metodiku, která je volně ke stažení na už jmenovaných webových stránkách. Ve chvíli, kdy je pověřený pracovník takto proškolen, pak začíná samotný ten proces identifikace na úrovni té konkrétní školy. Přičemž tento proces mívá standardně tři základní kroky. V prvním kroku ten pověřený pracovník seznámí učitele s těmi 7 oblastmi, které se budou v rámci identifikace posuzovat. A na tenhle první krok obvykle doporučujeme využít nějakou poradu učitelů. Tam, kde jsou ti učitelé všichni, tak tam zpravidla je to předem domluvené s ředitelem nebo ředitelkou školy. A na nějaké takovéhle poradě se vymezí zhruba asi třeba 20-30 minut, ve kterých dostane slovo ten pověřený pracovník a ten pověřený pracovník ukáže všem učitelům té dané školy těch 7 oblastí, ukáže jim, jak jsou ty oblasti popsané, a což slouží hlavně k tomu, aby všichni už byli předem nějak připraveni na potom ta následující individuální setkání, aby tohleto úvodní zaškolení slouží k tomu, aby těch 7 oblastí, které se posuzují, nemusel ten pověřený pracovník charakterizovat každému tomu učiteli zvlášť. Je jednodušší, když si prostě těch 7 oblastí projdou všichni dohromady a všichni dohromady potom odcházejí z nějakého takovéhoto společného setkání s tím, že rámcově vědí, o jakých 7 oblastech potenciálního sociálního znevýhodnění následně budou hovořit. Krok číslo 1. Seznámení pedagogického sboru. V kroku číslo 2 pak pověřený pracovník realizuje individuální schůzky s jednotlivými učiteli. Zpravidla se schází s třídním učitelem té dané konkrétní třídy. Může u toho setkání ale být přítomný třeba i nějaký jiný učitel nebo asistent pedagoga nebo vychovatel, prostě kdokoliv, kdo ty žáky té třídy také dobře zná a může se k tomu tématu nějak vyjádřit. Základem je ale ten pověřený pracovník a učitel. Oba dva v tom individuálním setkání jsou důležití. Důležití jsou proto, že ten pověřený pracovník dobře zná ten postup identifikace a ten učitel zase dobře zná ty žáky té třídy, o kterých budou spolu v té dvojici hovořit. A v těchto individuálních setkáních pak ten pověřený pracovník si sedne společně s tím učitelem, projdou si seznam těch žáků a
teď jsou dvě možné varianty. V jedné možné variantě společně ten učitel a ten pověřený pracovník vědí, že v té třídě se to téma sociálního znevýhodnění bude týkat třeba jenom 2, 3, 4 žáků, tedy na začátku si vytipují tyto žáky a pro ty vytipované žáky pak pro každého realizují hodnocení těch 7 oblastí. To je jedna možnost. Druhá možnost je, že se shodnou na tom, že ta zátěž té třídy je poměrně veliká, že tam těch sociálně znevýhodněných žáků bude asi vícero a v takovém případě potom společně prochází tím procesem identifikace všechny žáky té dané konkrétní třídy. Tedy první si řeknou, jaký žáků se to bude týkat a následně potom přichází ten krok 3, pořád ještě v rámci toho individuálního setkání, ten učitel s tím pověřeným pracovníkem spolu vezmou to posuzovací schéma a podle toho posuzovacího schématu u každého konkrétního žáka projdou těch 7 oblastí a řeknou si, v které z těch 7 oblastí se to znevýhodnění toho žáka vyskytuje a případně v jaké míře. To se zanáší na škále, nějaké základní jednoduché číselné škále, kterou si za chvíli spolu ukážeme. Každopádně, zjednodušeně řečeno, ten postup vypadá tak, že první pověřený pracovník seznámí celý učitelský sbor s tím, co se bude sledovat, pak jde do těch individuálních schůzek. V individuální schůzce první si vytipují žáky, o kterých se budou bavit, a pak se baví o těch konkrétních vytipovaných žácích a stanovují si u nich míru znevýhodnění v 7 posuzovaných oblastech. A 3 základní kroky, které vedou potom k získání dat v rámci celého toho procesu identifikace žáků se sociálním znevýhodněním. Co se týká termínů, tak obvykle doporučujeme jako vhodné období pro realizaci té identifikace období zhruba od druhé poloviny října dále. A je to proto, že ta identifikace je založená na tom, že ten učitel, který na tom procesu spolupracuje, zná ty svoje žáky. A tam se zdá být vhodné nechat ze začátku školního roku nějaký volný prostor, tedy necháváme září a tu první půlku října na to, aby se učitelé seznámili s nově nastoupivšími žáky a teprve od té druhé poloviny října s tím procesem identifikace ve školách začínáme nebo doporučujeme, aby s tím procesem školy začaly, protože předpokládáme, že od té druhé poloviny října dále už ty školy znají i ty žáky, kteří nastoupili v daném školním roce nově. Tak, jak potom vypadá samotné to zhodnocení? Tedy, v případě, že škola dodržuje ten předchozí postup, jsme zhruba asi ve fázi, kdy ten pověřený pracovník obchází ty jednotlivé učitele a s každým tím učitelem shromažďuje data za tu danou třídu. S tím učitelem ten pověřený pracovník si společně sedne, vytipuje, kterých žáků by se to mohlo týkat a pak u každého žáka vyhodnotí 7 dílčích oblastí. 7 dílčích oblastí, které teď můžete vidět před sebou na tom formuláři toho posuzovacího schématu pro identifikaci sociálního znevýhodnění. A přičemž tohle posuzující schéma doporučujeme, aby ten pověřený pracovník s učitelem měli před sebou ve chvíli, kdy hodnotí ty jednotlivé oblasti. A na základě toho posuzovacího schématu pak u každého žáka v těch 7 oblastech stanoví míru toho znevýhodnění. Můžete vidět, že je tady nějaký základní popis těch jednotlivých oblastí. A k tomu popisu my se za chvíli dostaneme ještě o něco víc dopodrobna. A zároveň vidíte, že je tady sloupec pro to bodové hodnocení. A v tom bodovém hodnocení se používá 4-stupňová škála. 4-stupňová škála, která určuje míru znevýhodnění toho žáka v té dané konkrétní oblasti. Ty 4 stupně, které se tady používají, jsou stupně 0, 1, 2 a 4. Pozor, je tady záměrně vynechaná trojka. Ta trojka je tady záměrně vynechaná proto, abychom zdůraznili, že ten stupeň 4 je tady vnímán jako skutečně zásadní a nějakým způsobem poukazuje na to, že ta bariéra v té oblasti je skutečně jako velmi, velmi výrazná. A když vezmu krátce ty jednotlivé stupně, tak 4-stupňová škála, stupeň 0 označuje, že v té oblasti, která je tady posuzovaná, ten žák nemá znevýhodnění v podstatě žádné. Stupeň 0 říká, že ta daná oblast u toho daného konkrétního žáka je bez problému.
Stupeň 1 dáváme pro tu danou konkrétní oblast ve chvíli, kdy je tam nějaká mírná bariéra. Jedničku dáváme, když je tam nějaká dlouhodobá bariéra, kterou ten učitel vidí, všímá si, ví, že nějakým způsobem komplikuje znevýhodnění toho žáka, ale je to bariéra, která je, řekněme, jako zvládnutelná během té běžné pedagogické činnosti toho učitele. No, tedy je to nějaká bariéra, která dlouhodobě tam je, ale je poměrně jako drobná a ten učitel sám s nějakou jako vyšší mírou pozornosti a podpory, kterou věnuje tomu konkrétnímu žákovi, tak si s tou bariérou poradí. Jednička. Dvojku dáváme jako číselné hodnocení pro tu danou oblast ve chvíli, kdy už je tam nějaká významná bariéra. Významná bariéra znamená, že ta překážka ve vzdělávání toho žáka v té dané oblasti už není úplně zvládnutelná v rámci každodenní práce toho učitele. Dvojka je hodnocení, které říká, je tady nějaká bariéra, na kterou potřebujeme nějakou nadstandardní podporu navíc. Nestačí jenom to, že ten učitel v rámci každodenní výuky tomu žákovi věnuje více pozornosti, je potřeba tam vytvořit nějaké nadstandardní opatření, třeba více zapojit do podpory toho žáka asistenta pedagoga, nebo mu zajistit nějaké individuální úpravy ve vzdělávání, zajistit mu třeba nějakou formu doučování nebo něco podobného. To je dvojka. A konečně pak v tom čtyřstupňovém hodnocení je čtyřka. Čtyřka je hodnocení, které nám říká, že v té dané oblasti jsou dopady úplně zásadní. V podstatě čtyřka říká, že ta bariéra v té dané oblasti u toho konkrétního žáka je tak velká, že toho žáka nelze úplně efektivně vzdělávat nějakou standardní cestou a že je potřeba nastavit mu skutečně nějaký jako velmi komplexní systém nadstandardní podpory, protože tou běžnou cestou vzdělávání nemůžeme u toho žáka úplně dobře uspět. A abych třeba krátce ilustroval, tak tohle hodnocení si často ilustrujeme třeba na oblasti B. A z těch 7 oblastí oblast B je zaměřená na jazykové bariéry. Tedy jenom ve stručnosti, jak může vypadat to dílčí hodnocení v téhle oblasti. Tak v oblasti B, jazykové bariéry. Nulu dáváme do hodnocení, když ten žák nemá vůbec žádné bariéry v oblasti užívání jazyka. Tedy jazykově je bez problémů, mluví dobře česky, všemu ve škole rozumí. Jedničku v té oblasti jazykových bariér dáváme ve chvíli, kdy je to žák, který mluví česky, ale pochází z prostředí, které, řekněme, má třeba omezenou slovní zásobu. Používá nějakou jednodušší formu češtiny. A jedničku dáváme často žákům, kteří pochází z prostředí, kde domácím jazykem je čeština, ale je to rodina s rodiči s nižší úrovní formálního vzdělání. Často je to rodina, ve které se třeba nevyskytují knihy, rodiče si s dětmi nečtou a často třeba i méně jako cestují. Je tam nějaká jako míra určité jako podnětové deprivace toho dítěte. A v důsledku toho potom to dítě má nějakou omezenou slovní zásobu a ve škole třeba nerozumí úplně všemu zadání učitele nebo v učebnici, ve výkladu. To je jednička. Dvojku dáváme standardně u žáků, kteří mluví ještě doma česky, ale je to čeština, která je nějak významně ovlivněna nějakou třeba nářeční variantou nebo typicky u žáků českých základních škol. Dvojku dáváme třeba u žáků, kteří mluví takzvaným romským etolektem češtiny, tedy mluví na první, druhý poslech česky, ale ta jejich čeština je poměrně výrazně ovlivněná původním jazykem té dané menšiny, ze které ten žák pochází. Tedy na příkladu těch žáků, kteří mluví romským etnolektem češtiny, dvojku dáváme žákům, kteří mluví česky, ale ta jejich čeština je hodně ovlivněná romštinou, tedy jazykem, kterým oni sami už nemluví, ale mluvili tím jazykem třeba jejich dědečkové a babičky. A pořád se to v tom jazyku projevuje. A konečně čtyřku. Čtyřku dáváme v té jazykové oblasti u žáků, kteří pocházejí z rodin hovořících jinak než česky. Často čtyřku dáváme u žáků, kteří mají tu jazykovou bariéru tak velkou, že v podstatě nemají šanci tomu školnímu výkladu porozumět. Když to řeknu trochu zjednodušeně, čtyřku dáváme žákovi, který je z rodiny cizinců, rodiny, která je na území České republiky třeba první měsíc a ten žák skutečně umí říct akorát dobrý den a děkuji a nemá v podstatě šanci rozumět tomu standardnímu školnímu výkladu.
Čtyřstupňová škála, kterou takto zadáváme u všech těch 7 hodnocených oblastí sociálního znevýhodnění. Přičemž ale platí, že samozřejmě ne všechny oblasti jsou oblastmi znevýhodnění u každého žáka. Řada žáků vlastně má nějaké sociální znevýhodnění, třeba jenom méně často v jedné, ale relativně často třeba ve dvou nebo ve třech z těch hodnocených oblastí. Ve výsledku potom ty skóre v těch 7 oblastech sčítáme a podle součtu, ale zároveň i podle výskytu těch jednotlivých hodnocení žáky ve výsledku řadíme do 4 možných kategorií. Ty 4 možné kategorie jsou podrobně popsané i v tom posuzovacím schématu, se kterým budete pracovat, i tady v tom slajdu prezentace. Já možná nebudu zbytečně zabíhat v tomto bodu do detailu, nebudu zabíhat úplně do detailu, protože když budete pracovat s tou kalkulačkou, s tou excelovskou tabulkou, kterou od nás máte volně k dispozici, tak ona vám ty výsledné hodnoty vždycky spočítá sama. Tedy ta tabulka vám vždycky po zadání těch dílčích hodnot v těch jednotlivých oblastech, ta tabulka vám spočítá, v jaké kategorii je ten žák ve výsledku zařazen. Tedy nebudu tady teď v těch výpočtech zabíhat úplně do detailu. A snad řeknu jenom to, že máme 4 výsledné kategorie. 4 výsledné kategorie jsou jednak žák bez sociálního znevýhodnění, tedy žák, který v tom celkovém skóre vyšel dobře, vlastně žádné sociální znevýhodnění závažnější se u něj nevyskytuje. A pokud se u něj objevují nějaké bariéry sociálně podmíněné, tak jsou to bariéry, které jsou jako drobné a často překonatelné nějakou jako jednoduchou pomocí a podporou učitele. Další z těch výsledných skupin je skupina 1, žák ohrožený sociálním znevýhodněním. To je skupina, která by třeba v tom systému podpůrných opatření, tak jak je znáte i u žáků se zdravotním postižením, tak tato skupina by odpovídala zhruba prvnímu stupni podpůrných opatření. Jo. Žák ohrožený sociálním znevýhodněním je žák, u kterého nějaké bariéry sociálně podmíněné jsou, ale ty bariéry jsou jako relativně menší a jsou zvládnutelné nějakou nadstandardní intervencí učitele, nadstandardní intervencí, která se dá zvládnout v rámci běžného provozu školy. Zhruba asi tak, jak to znáte z prvního stupně podpůrných opatření, žák potřebuje něco navíc, ale na to něco navíc nepotřebujete žádné jako systémové změny. Zvládne to paní učitelka nebo pan učitel v rámci nějaké své běžné činnosti. A další kategorií je potom kategorie 2, to je žák se sociálním znevýhodněním a významnou potřebou podpory. A v té paralele k systému podpůrných opatření, tak jak je znáte u žáků se zdravotním postižením, tato skupina by odpovídala zhruba druhému stupni podpůrných opatření. Tedy tady je skupina žáků, kteří už mají nějaké významnější bariéry ve vzdělávání a ty významnější bariéry nejsou překonatelné jenom intervencí ze strany učitele. Je to skupina žáků, kteří už potřebují nějaké nadstandardní formy podpory, například ze strany asistenta pedagoga nebo ze strany třeba školního speciálního pedagoga, školního psychologa a tak dále. Skupina 2 a pak poslední je skupina 3 a to je kategorie žák se sociálním znevýhodněním a zásadní potřebou podpory. A tahle ta kategorie v té paralele k systému podpůrných opatření odpovídá zhruba třetímu stupni podpůrných opatření. A v téhle té kategorii potom jsou žáci, kteří už potřebují poměrně rozsáhlé a komplexní formy intervence a potřebují například intenzivní pomoc a podporu asistenta pedagoga, potřebují intenzivní podporu třeba školního speciálního pedagoga, potřebují nějaké intenzivní formy třeba doučování, rozvoje třeba jazykových kompetencí, když se jedná o žáky s odlišným mateřským jazykem a tak dále. 4 výsledné kategorie, nicméně ve chvíli, kdy pro celý ten postup budete používat ty kalkulačky, ty excelovské tabulky, které máte od nás k dispozici, tak ty 4 výsledné kategorie vám vlastně ten nástroj, ta kalkulačka dopočítá vždycky sama. Vy do toho nástroje jenom zadáte dílčí hodnocení těch jednotlivých oblastí.